Vážený pane ministře spravedlnosti, dovolte mi, abych se souběžně s podáním písemným, které posílám po poslu do podatelny vašeho úřadu v Praze, odtud ze zahraničí, prostřednictvím této videonahrávky vás vyzval veřejně, tak jak dále budu uvádět. Pane ministře, předpokládám, že pokud platí zásada, že žádný občan České republiky nemůže omluvit neznalost zákona, musí platit recipročně i zásada, že žádného soudce České republiky ani jiného činitele rezortu Ministerstva spravedlnosti nemůže omluvit neznalost mezinárodních závazků České republiky. A to již jenom proto, že podle článku 10 ústavy mají mezinárodní závazky České republiky z mezinárodních smluv přednost před aplikací vnitrostátních zákonů. Proto se, pane vážený ministře, na vás obracím ve smyslu evropských úmluv o korupci, z níž trestně právní úmluva je platná pro Českou republiku již někdy od roku 2000 a spolu s občanskou právní úmluvou o korupci vymezují jako nejnebezpečnější formu trestného činu úplatkářství zneužívání státní moci, kterého se dopustí každá osoba pověřená výkonem státní moci, která se dostane do podezření, že sobě jinému komukoliv poskytla úmyslně nepatřičnou výhodu a tím porušila svoji povinnost postupovat nestranně, nezávisle podle platného právního řádu. Vážený pane ministře, v této souvislosti si dovoluji odkázat na svoje dříve zveřejněné informace v médiích, že v roce 2000, kdy jsem předložil svému dlužníkovi České straně sociálně demokratické faktury, kterými jsem vyúčtoval odměnu za zastupování kauzy Lidového domu v částce okolo 140 milionů, tak v téže době jsem byl trestně stíhán jako správce konkurzní podstaty úpadce OSAN OP v likvidaci s naprosto nesmyslným odůvodněním, neboť jsem byl trestně stíhán za plnění zákonné povinnosti. Vyšetřovatelem zastaveno trestní stíhání bylo v roce 2002 pravomocně a v odůvodnění mi vyšetřovatel policie potvrdil, že jsem byl trestně stíhán za to, že jsem postupoval tak, abych neporušil zákon. Dopisem ze dne 16.6.2000 mi státní zastupitelství pro Prahu 5 písemně potvrdilo, že k tomuto trestnímu stíhání došlo z opakovaného podnětu úřadu vlády, který v té době byl pod rozhodováním a vlivem mého dlužníka České strany sociálně demokratické. Souběžně s trestním stíháním zprávy mojí osoby jako správce konkurzní podstaty jsem byl také zproštěn funkce správce konkurzní podstaty OSANu s tím, že jsem stejně nesmyslně bylo odůvodněno moje zproštění vlastně za to, že jsem plnil zákonem uloženou povinnost vymáhat pohledávky úpadce. Zdůrazňuji, že v roce to nesmyslnost toho zproštění mé funkce byla v tom, že stalo se tak v době, kdy jsem prakticky za částku přesahující 577 milionů korun zpeněžil majetek úpadce OSAN a vyúčtoval odměnu, na kterou jsem měl nárok z tohoto titulu, doplatku v částce 5,5 milionů korun. Když jsem žádal konkurzní soud po svém zproštění, Městský soud v Praze, aby rozhodl o mé odměně, tak konkurzní soud v dubnu 2001 toto odmítl. Odvoláním ze dne 2.5.2001 jsem se obrátil na odvolací soud jako vrchní soud v Praze s tím, aby zjednal nápravu a poskytl mi soudní ochranu majetkového práva na vyplacení odměny. Vážený pane ministře, v době, kdy předseda mého dlužníka České strany sociálně demokratické prakticky v přímém televizním přenosu mi vyhrožuje přitvrzením postupu a zvýšením činnosti svých advokátů, jsem shodou okolností, dostal v nedávné době rozhodnutí Vrchního soudu v Praze, kterým Senát Vrchního soudu 1KO ve složení předseda soudce František Kučera, dále potom soudce Jiří Goldstein a soudce doktor Jiří Kareta
odmítli po 6 letech rozhodnutím z 18. května 2007. Ano, slyšíte, pane ministře, dobře, po 6 letech odmítli mi poskytnout soudní ochranu a svým rozhodnutím prakticky rozhodli prejudiciálně pro soudy nižších stupňů, že pokud soud po zpeněžení majetku úpadce v 6 let protahuje konkurzní řízení, takže takovýto postup neshledává Vrchní soud v Praze nelegitimní. Vážený pane předsedo, pane ministře, žádám vás, abyste ve smyslu občanskoprávní úmluvy o korupci učinil patřičné kroky k zabránění korupčního jednání, mimo jiné i tím, aby byla vyvozena kárná odpovědnost vůči jmenovaným členům Vrchního soudu v Praze. Současně se na vás obracím i v tom smyslu, abyste analogicky posoudil, že nejsem městským soudem v Praze a tímto senátem Vrchního soudu v Praze šikanován jenom v konkurzním řízení úpadce OCA. Také v jiném konkurzním řízení úpadce Agrox, akciová společnost, je mi zadržována odměna 1,5 milionu korun, když jsem konečnou zprávu po zpeněžení majetku úpadce Agrox, akciová společnost, předložil soudu konkurznímu již v roce 2003. Bez jasně stanoveného důvodu jsem byl městským soudem v Praze zproštěn ze souhlasem Vrchního soudu tohoto senátu, jsem byl zproštěn funkce správce a byl soudem iniciována změna složení věřitelského výboru. Protože na moje místo byl instalován za těchto okolností správcem inženýr Petr Vytvar, mám po zkušenostech v konkurzním řízení OSAN důvodné podezření, že inženýr Petr Vytvar je instalován jenom proto, aby stejně jako doktor Půl s konkurzním řízení OSAN mohl po svém ustavení na mě podávat trestní oznámení v stížnosti advokátní komoře a podávat žaloby s vykonstruovanými obvinění. Vážený pane ministře, žádám vás proto, abyste posoudil i tuto záležitost v rámci svého dohledu. Souběžně k vám se obracím i na předsedu Vrchního soudu v Praze, aby i on v rámci své kompetence učinil patřičné kroky k zabránění tohoto korupčního jednání. Dále prostě upozorňuji, pane ministře, že tato kauza má souvislost i s další, a to je s podáním návrhu na prohlášení konkurzu na majetek České strany sociálně demokratické. Soudce Městského soudu v Praze, doktor Pavel Pikna, opakovaně před rozhodnutím Městského soudu v Praze o mém návrhu na prohlášení konkurzu na majetek ČSSD prejudikoval zamítavé rozhodnutí tohoto soudu ve věci tohoto mého návrhu. Podle judikatury evropských soudů doktor Pavel Pikna hrubě tímto postupem porušil moje právo na spravedlivý soud a učinil vlastně z Městského soudu v Praze učinil subjekt nespůsobilý poskytnout mi soudní ochranu jako nezávislý a nestranný soud. Žádám vás proto, abyste v této věci konal, pane ministře. Očekávám, že tuto rozhodnutí Vrchního soudu nechám zveřejním v rámci svého práva na veřejné projednání soudním záležitosti, zveřejním na internetových stránkách a nejenom v českém jazyce. Souběžně i tuto výzvu nechám přeložit minimálně do anglického jazyka a budu se snažit, aby veřejnost mimo Českou republiku mohla být s takovouto praxí soudu České republiky seznámena. Doufám, že vy, pan ministře, si najdete čas, abyste mi reagoval na tuto moji výzvu do 20. srpna 2007. Pokud neobdržím vaši reakci, nezbyde mi než předpokládat, že takovýto postup soudu Vrchního soudu v Praze považujete za standardní a ze svého hlediska se nemáte důvodu jim zabývat. Vážený pane ministře, věřím ve vaše pochopení a doufám ve vaši vstřícnost. Děkuji.